Uctivá poklona, dnes si to budu opravovat tento stolní radiomagnetofon, pokud vám to nebude vadit. Když se zapne, tak je slyšet motorek. Mechanika nic. Jo, umí cvakat akorát. Nejde otevřít dvířka. Nejde vypnout motorek. A to ani když to přepnu na kazeťák. Nemám od toho reprobrny, takže to vyzkoušíme přes sluchátkový výstup. To je citlivý jak vagína. Rádio nějak žije, jako ten zvuk, teda chrchlá to úplně maximálně. No a Emersony tam nemám anténu připojenou, na FM-ko tam mám tady ty propojky připojený. No a to je jako celá zkouška. Počítadla. Úroveň signálu, jinak VU metry to nemá žádný. Nevím, co je APSS, jestli to je přeskakovač skladeb. Asi jo. Zkoušíme potom, jestli to přeskakuje skladby. Tak. Můžeme započít rozbírání. Nevím teda, jak to. Pokus o otevření dvířek. Tak to je dobrý. A hlavy ani nejsou vytaženy nahoru, tak to se divím, že to nešlo otevřít teda. Špína, hezký, no. Hlava světa jak sáníky. Na knoflících je velmi pěkně provedená patina. Ta se bývalýmu majitelovi povedla. No, to je pěkně zaprášený, to snad ještě nikdo nerozbíral nikdy. Integráče. Jsou tam. Kondenzátor Tesla je tam. Jeden. Vždycky je tam jeden kondenzátor Tesla. To skoro vypadá, jak kdyby měli kvóty na české součástky. Musíte do každého přístroje dát aspoň jednu českou součástku. Jinak si budeme méně kupovat trabanty. A4100D, to je ten čip rádiovitý. Je to ten samej, jak je v těch přenosných radiomagnetofonech? Jo, je to ten samej. Tak kdyby byl vadnej, tak mám náhradní. To vždycky všude bývá na fotkách úplně hnědý, jak kdyby to bylo rezový. A to jenom jako si. Jo, to je Pertinax, to není kovový.
Tady předpokládám bude, jo, výkonový zesilovač. Jsou výstupy. Chladič. A co tam je za elektronky? A 20, 30. Dvakrát. Dobrý, no. Mechanika je taková prostorově nevýrazná. Je to ta samá taky, jak v těch radiomagnetofonech přenosných. Řemínek tam je, ale vytáhnej. Malinkatý setrvačník. Hezký hliníkový kryt. Takže tady sundat segrovku, vytáhnout a udělat. Ukazoval to už ten Němec v tom videu, viděl jsem ho. Kromič dvířek to má taky. To je hezký. Proč to neotvírá dvířka, když to má hlavy dole? Je to závada? Je to závada? Je to? Tyjo, ta hlava už je hodně světá. Tu už by stálo za to vyměnit. Jo, je to ten enderácký. Doufám, že je to ten bezkartáčový. To pak může běžet ve dne v noci pořád a je to v pohodě. Občas se tam kapne olej a je to nesmrtelný. Protože mě před 14 dny zbalili a pustili až dnes ráno. Oznámil. A znělo to dramaticky. I když ve stínu mých vlastních zážitků to pěkně bledlo. Jo, jenže pro změnu teď zabásli paní Knuf. Ta tady byla ještě včera v noci se mnou. A můžou teda Pavel, český ataše. Žadonila jsem, kdo ví. Zesilovač s usměrňovačem. Vyčistit, prověřit kondenzátory, takže jsou taky teslácký a nevypadají úplně nejlíp. Ale v pořádku. Teplovodivou pastu vyměníme. Chladič funguje dobře, dal jsem ho ven osušit po umytí a je úplně horký. Tak. Zbytečně moc pasty. Zesilovač je vyřešen, můžeme dělat něco jiného. Jinak tady ty enderácký kopie TDA 2030 se dají pořád koupit za 20. Takže když to odpálím, tak to bude obrovská škoda, 20 kčese. Ježkový oči. Čím čistíte takhle špinavý desky? Já to zkusím i pou, ale asi tuším, že to zanechá takovou škaredou šedou stopu. A čím jiným, kdyby se to dalo vyndat, tak bych to opláchl v umyvadle obyčejnou vodou. A tohle se mi vyndávat nechce. Co tady ten odpor? Ten vypadá, že už ho nebaví žít. Musíme vyměnit, tady to je přímo k tomu stereo dekodéru připojení, tak ještě by mohlo nefungovat třeba. To je 3x3, máme 3x3 odpor.
Nemáme 3-3 odpor. Dobrý, no. Rezistor byl nalezen na desce z jezevčíka. Nevyhazujte jezevčíky, můžou být užiteční. Tyjo, dneska mi přišla krabica mechanik ze Slovenska jako dárek. Taky mechaniky typu Trašin. Ty jsou všude, tak ty jsou nejvíc potřeba na náhradní díly. Blbý je, že zrovna ty díly, které by člověk potřeboval, tak ty jsou většinou špatný všude, no, ale tak. Ale jsou tam hlavy jak nový, kladky jak nový. Lidi na tom poslouchají rádio a vyhodí auto kazeťák jak novej. Tak. To jsme vyřešili a co vyřešíme dál? Prostříkáme ty potenciometry. Ladící potenciometr prostříkat. Ani jsem ještě neurval šňůrku. To jsou šikovnej, co? To přijde ještě možná. Tak, krása, přesně tak. Takhle dlouhý. Nebude vyhovovat. Dnes sem pošetříme. Děkuju! Donáte 50 korun český strou super chat. Děkuji za dono. Dobrý, jaký. Dopájíme tohle a já půjdu ven. Kapitola mechanika. Co s mechanikou? Vymáchat ve vodě a nechat venku. Jenomže venku je teďka 37 stupňů. Tak se tam ještě rozpustí. Jaký jsou tady hezký modrý spínače, jo? To jsem ještě neviděl. Modrý. Elektromagnet cvakal, to tam bylo to cvakání, jak jsem zkoušel to převíjení. Plochý řemínek, rozteklej. No a ještě tak moc rozteklej není. Je prvá chvíle na to, abych ho vyměnil. Hvězdné rádio z Berlína. Pokud si dobře pamatuju, tak tam býval řemínek o průměru 60, šířka 4 mm. Řemenice. Jo, to by tak odpovídalo. No. Tak, vyřídili jsme řemínky. Plastelína. Máme černou plastelínu, to je pozitivní. Je tu nějaký kroužek? Není. Můžeme vyjmout setrvačník. Tady je taky nějaký kroužek. Je tu kroužek. Kroužek neztratit. Tak kdy se vypne ta kamera? Miniaturní. Ale je tam plochý řemínek, tak to zase tak nevadí, že je tam malý setrvačník. Pokud je tam teda kvalitní regulátor otáček, no. Motorku. Tady je ta servo
To je to servomechanika. To se mi nechce rozebírat úplně. To bych neposkládal. Ale vymáchám to ve vodě zítra. A pak to nechám někde venku. Motorek si rozděláme. Jestli to půjde nějak. Já chci vědět, jestli je kartáčový. Jo, je to on. Hustý. Vnější rotor. Oběžný rotor, nebo jak se tomu říká. Tady je takový hybrid. Tady je ještě integráč. Řídelka je celá v kluzném ložisku. Ložisko je suchý a pak to dělá kravál. Jak to děláš, že je tvá mechanika tak čistá? Je vypraná v pervolu. Odšroubujeme tlačítka. Provedeme údržbu kladky. Vyměníme hlavu. A tady lozí pavouk. To je vidět, že jsem to měl venku, aby to uschlo. Je to plný zvířat. No. A zajímavý způsob uchycení drátu. Tady ty mazací hlavy jsem si nedávno koupil nepoužitý. V jednom obchodě. Nevím, co je to za značku, takový oboustranná šipka a ve tvaru kosočtverce. Škoda, že potřebuju zrovna tu kombinovanou hlavu a ne mazací. Snad budu mít nějakou vhodnou. Tomu říkám řádně spotřebovaná hlava. Ta kolmá ščarbina už je tak široká, že to muselo hrát jak ze záhrobí. Tak známé parametry, 250 ohmů a kolem 50 mHg u světé hlavy teda. Nevím, kolik má mít nesvětá hlava. Zkusíme, jaký máme zásoby tady. 250. Monofonní nechcu. Mazací taky nechci. Jo, tady jsou ty mazací. Mám plný pytel tady těch stejných mazacích hlav. A kde jsem to koupil? Jan Půhoní. Zajímavý. Zase monofonní. Tohle má o dost víc mHg. Tu taky ne. Zase mono. Tohle má zase jiný ohmy. Takže já nemám nic. Tak já žádnou hlavu nenajdu asi.
315 ohmů. Tyhle jsou použitý, sjetý. Tyhle jsou malinkatý. A i Ondra se tady válí. Škoda, že je Ondra monofoní, no. Hlava z kazeťáku Ultrasound. Ta ještě není tak špatná. Tu si odložíme. Monofoní. Malinkatá. Špatný hodnoty. Philips. To ani nevím, z kama jsem to vyndal. No, při nejhorším tam dám nějakou tu malinkatou. Ty kazety jsou vždycky stejný, takže to musí pasovat, i když je to malá hlava. Tak tam dám tu hlavu z toho Ultrasoundu. Ona je sice vyšší. No, to nevadí. Jestli se tam teda vejde ze spodu. Ta má podobný parametry. Hlava z ultrazvuku. Do toho jsem dal nějakou novou fajnovou hlavu a ani ho nepoužívám. Řemínky jsem našel, chvála satanu. Jsou teda 7 let starý, jo, ale snad budou dobrý. Kolikátka to je? Tak čtvrka, myslím. Jo, jo, je to ono. Tak napřed ten druhej. Teď je tady vedro, jak jsem vypnul ten ventilátor. Já z toho leknu. Ventilátor značky James Hedder. Si připadáme jak někde v Brazílii. V Mexiku. A je to vyřízený. Tady připájet odpor 10 kilo. A je to. Je to plný žlutých ozubených koleček. To ve mně budí nepokoj. Jestli se rozpadnou, tak to hodím po psu. Potom sousedovi z Čoklovi to hodím, až začne zase ve 2 v noci fňákat. Celý přístroj je 10-kilovej. Tak. Pořád jsem si nepostavil továrnu na ozubený kolečka, jako. A škrábat to na soustruhu se mi nechce. Když to má šikmý ozubení, jako tady.
Šikmý ozubení ani neumím. A i kdybych chtěl. No. Dobrý, ne? Tady na těch tlačítkách by měly být chromované čárky, takže se je pokusím obnovit. Už jsem je přebrousil, aby to bylo rovný. Vezmeme si na pomoc tady pana Molotova. Teď vám demonstruju, jak chromuju tlačítka. Pořádně zatřepat. To bude demonstrace s Molotovem. Vypustit. Tak. Musí to být hodně mokrý, aby to bylo chromový. Jinak je to patlanina. Dobrý. Myslím si, že to ujde. Není to úplně jak zrcadlo, ale dá se to. Už se nám to rozpadá celý. Ježišmarja. Co to je? Kala 47, 470 ohmů. Jdem hledat. Tak já to mám aj seznam. No, super. Kala 47, vidíte někde kala 47 napsaný? Nebo 470 ohmů. Já teda nevidím. Ne. Jo, tady to pokračuje. Jo. Svislí 470 ohmů. Pár jich tam mám, no. Nevím, že stejně musím najít. A to jsem si myslel, že nikdy nevyužiju, když jsem je dostal od jednoho pána v Hulíně. No. Tak já jdu hledat. Tak trimmer vyměněn, je sice na stojato, ale myslím si, že to ničemu nevadí. To je zrovna trimmer, kterým se nastavuje předmagnetizační proud, takže důležitá součást magnetofonu. Nastavil jsem to na takový kompromis. Tak poslechově podle uchoskopu, aby to mělo tak akorát zvuk. Zapínám stroj. Stavíme kolmo z hlavy. Ne, tak nahrubo zatím. Ježíš, co to bylo? Přivíjení. Další převíjení. Rychle posuv. Tenhle nefunguje.
Radši to nebudu pokoušet, protože ty zubní kolečka už jsou starý, no. Co ještě? Pauzu. Pauza funguje. To takový jakýsi. Musím to zkusit na reprobedny. Ještě ten přeskakovač skladeb zkusím. To taky funguje, jak... Funguje, ale jenom jedním směrem. Zkusíme nahrávání. Záda sednout do vlaku. Pořádal výbor Evropské unie, tak říkal, tady jsou dvě možnosti, pane svěcený. Tady buď ty lidi naschnete a snesou vám modří z nebe, a nebo je druhá varianta, a tam je potřeba rychle utíkat, protože oni jsou velmi temperamentní, jo. A dokážou bučet, dokážou opravdu být velmi... Tady buď ty lidi naschnete a snesou vám modří z nebe, a nebo je druhá varianta, a tam je potřeba rychle utíkat, protože oni jsou velmi temperamentní, jo. A dokážou bučet, dokážou opravdu... Nahrávání taky funguje. Rozměr řemínku pro počítadlo je 53, aby to bylo úplný ten výčet řemínku. Tak nastavíme rychlost. Jestli se trefím do trimru. Špička. A tady je 0,9 špička. Vypadá to uspokojivě. No. Teď to zesiluju, slumuju. Dobrý. To lepší nebude. Na čištění takovéhle špíny používám tady ten odmašťovač. Je to sice žíravina, že když se to dotknete, tak umřete, ale má to rozprašovač. Můžete se s tím osvěžovat v letních vedrech. Spolehlivě odstraní špínu, ale lak a popisky to tam většinou nechá, tak jak byly. Tak je to ideální. Teď tohle zkusím. To půjde hezky. Tady to úplně vypadá jak příprava pro repráček. Možná dělali nějaký model i s repráčkem. To byla data recorder k počítači. Nebo ventilátor. Tady je trafoch. To někdo předělal, to někdo otočil, aby bylo rovně, ale původně bylo nakřivo.
Dal jsem ho tak, jak bylo předtím. Na křivo. A i ten kondenzátor jsem otočil tak, aby byl potiskem nahoru. Tak poskládám to, ať můžeme vyzkoušet, co to máme za hezký přístroj. Myslím si, že to nachromování tlačítek se docela povedlo. V úvozovkách nachromování, no. Tady tenhle je v originální provedení, s tím jsem nic nedělal. A toto je přemalovaný fixou a tady tyhle všechny. Docela dobrý, ne? Není to reklama. Ono to taky nic nevydrží, no. V ideálním případě by se na to nemělo už šahat, na ty tlačítka. Pouze pro dekorativní účely. No a jinak na to, jak byla opotřebovaná ta hlava, jak je opotřebovaná, tak vypadá úplně jak novej teďka. Nádhera. A to jsem ho dostal jenom tak prostě, týpek přijede a chceš to? Vem si to. Tak já si to vezmu. No. Takhle už mi přivezl hodně věcí, no a já mu za to opravuju kazeťáky. Tady ten stabilizátor se brutálně zahřívá, tak měřím jeho teplotu, jestli nepřekračuje maximální povolenou. Ale zdaleka ne. Maximálku má 150 stupňů, to při takové teplotě už by se odpájil. Má to jenom přes 70 stupňů. Tak to se dá. To je pohoda. Sice na tom nejde udržet prst, ale asi to vydrží. Stabilizátor B3172, to je zase nějaká napodobenina TDA něco, nebo LM něco. No. Dobrý, když to vydrželo do dneška, tak to vydrží do nekonečna. Valorizaci od ledna. Hrubá tráva, to všechno dosahuje až na okraj Prahu, ale samotná... Na tiskové konferenci to dnes řekl ministr práce Marian Jurečka z KD. Prečo sa...